Takže čau, zdravím tě, Mauricio, v dalším moukastu. Po delší době se vracíme zase na naši obrazovku, protože jak víte, tak to není nějaký zdroj mojich příjmů, takže to dělám spíš jako hobby. A přivítejme, mám tady Daniela Hrubého alias Voldy Irl. Jsem tady, čau. Ahoj, kamaráde. Konečně v Česku po dlouhé době. No, jak se máš vlastně v Česku? Jedlo jsi v Česku? No, je tady celkem zima a jsem zatím tady, nevím, kolik to je, 5 dní? 5 dní? 5-6 dní, no. Ty vlastně přiletěl kero, 22. prosince jsem přiletěl a byl jsem asi rok pryč, no. Rok jsem byl na cestách po Jižní Americe a Střední Americe. No nic, tak začneme hned otázkama, protože nebudeme vůbec ztrácet čas. Já tady mám jako připravený jako pro tebe, ale jakože jo, hodně otázeček. Tak začneme úplně od začátku, protože někdo třeba neví, že máš cestovatelský kanál. Někdo tě třeba ani nezná. Jestli se to může stát. No, méně pravděpodobné, ale může se stát. Hele, co Voldy a dětství? No tak moje dětství, no tak vyrůstal jsem v Opavě. To většina lidí, co kouká moje videa, tak ví, to zmiňuji hodně a zdravím vždycky svoje město, svůj hud, svoje ghetto. A no dětství bylo takové těžké celkem. Rozvedli se mi rodiče, vlastně dostali se od sebe, na škole celkem byla šikana, podobně. Takže jsi jako vnímal, že nějaké nepochopení nebo tak, nebo že jsi byl prostě odlišný, že vlastně i tím, co děláš dneska, tak jako je to určitá odlišnost. No spíš vizáží, že jsem byl odlišný, že jsem měl klapaté uši, kudrnaté vlasy, no jasné. Měl jsem za skřivé zuby. No, víš, no, rozumíš asi, ne? Jakože to jako vnímáš, jako, že to byla ta šikana. No, prostě tak. Jako by nebyla OK. Jasně, no a díky té šikaně jsem se potom dostal do hodně problémů na škole, že jo. Tak jsem měl jako dutky a skoro dvojky schování a takhle, no. Že jsi to trestal jako? No, snažil jsem se. Moc mi to nešlo. To by to víc vracelo, když jsem to trestal, takže spíš jsem to měl nechat, než. A je to něco, co tě jakoby i posouvalo, nebo jsi prostě nějak už v tom jakoby dětství viděl, že máš nějaký jako cíl, nebo tak? Nebo tě to nějakým způsobem jako formovalo? Tak v tom dětství to ten člověk asi moc nevnímal, že když jsem udělal také věci, ale spíš mě to asi motivovalo, že jsem věděl, že jim chci něco dokázat, nebo že chci něco já dokázat a tím jim to vlastně nejvíc vrátíš, víš co. Teď se koukáš na ty lidi, vlastně ty cestuješ a podobně a všichni ti, co mě vlastně šikanovali, tak mi teď píšou, zajdem na pivo. Jo, a vidíš, a takhle jsi to prostě jako tím, no jasně, a tím úspěchem prostě, že něco dokážeš v životě a oni jsou prostě zasekli na tom místě, tak jim to pomaličku vracíš, no. OK, takže jakože standardně jako průletou školou prostě šikana, to jako potkalo podle mě jako většina jako dětí, nebo tak, že když šlo o nějaký, jak říkáš, zubisko křivé, nebo uši klapaté, no, nebo prostě, že každý to zažil. Měli jsme prachy na značkové hadry a ti, co to měli, tak byli vždycky gangstři. A jinak jako takhle, takže vlastně jsi z Opavy a po základní škole jsi studoval střední? Nebo no, střední, no. Mechanik seřizovač to bylo. Fakt? No, tam jsem zjistil, že mi to jako nejde, to je jedna věc. Trošku do offsideu, ale tak jsem zjistil, že to asi nebude ten směr, kterým bych si chtěl vydat, víš co? Aha. Jako taky musím říct, že jsem nebyl žádný svatý jako na střední ani na základce, jako taky jsem. Taky trošku. Ale počkej, tak pojď. Tak dostával jsem vínu, dával jsem vínu, nebo snažil jsem se to vracet, že jo. Jo, a jakože, počkej, to byla střední, takže to bylo nějaké učiliště nějaké, 3leté? No, ne, to byl mé maturitní obor. Okay. Taky v Opavě vlastně, na takže Grázlík už, na střední Grázlík? No jasně. A tam jsem šel vlastně, já jsem chtěl na maturitu, nevěděl jsem kam jít, že jo. Většina si lidí neví kam jít prostě na maturitu, nebo co chce studovat, co chce dělat v životě. Tak jsem šel prostě něco zkusit, že jo. Všichni mi říkali, že jo, běž dělat tohle, z toho budou peníze. Říkám, tak jo. Jo. No a zjistil jsem, že mi to vůbec nebaví a jenom jsem tam byl kvůli maturity. Takže taková povinnost klasicky. No. Jako je pravda, že v 15 nevíš, co chceš dělat. No právě. Je plno lidí, jako co jdeš dělat. Taky mám cukráře a chápeš, a nějakého masera zdravotního. Fakt? No jasné. Jakože odkryju i já svoji komnatu. OK, a potom si vlastně šel na výšku? Na vysokou, aha. Potom jsem šel na vysokou vlastně, do Karviné tady taky kousek. Ty jsi studoval v Karviné? No jasně, no. Fakt? No. Co tam studuje? Ekonomku jsem studoval, no. Okay. No to je jako ekonomická škola, ale já jsem byl se zaměřením na turismus to byl. A ty jsi nějaký trochu průvod? Takže už to bylo. No na střední vlastně začalo takové to moje cestování. Tam jsem vlastně koupil svoji první letenku, když mi bylo 18. Měl jsem, já nevím, 10 000 korun na účtě, že jo? A teď si říkáš, kam letět z 10 000, že? Říkám, tak hledám ty letenky, tak jsem našel něco levného, po Evropě to je naštěstí levné. No a šel jsem vlastně s nejlepším kámošem ze střední, tak jsem právě šel na Maltu jsme jeli. A neměli jsme ani hotel, nic a nějak jsme to přepočítali ten budget, tak jsme první noc spali na lavičce, hlídali jsme se. Fakt? No.
A tak vysokou jsem vybral takto. Jak hlídali? Jakože jste spali někde, jakože jste neměli na to ubytko, tak jste na zemi. Na lavce? Na zemi, no. A jakože každý měl hlídku, v noci, no a každý měl hlídku po hodině. 1 hodinu spal, 2 hodinu hlídal. A to byla moje první cesta, kterou jsem vlastně, na kterou jsem se vydal bez rodiny. Sám. Hned jako zkušenost, ne? Dobrá. No hned zkušenost, ale hlavně já jsem to bral jako zážitek, víš co, hodně lidí by to odradilo, že jsem zažil toto a už nejdu dál, ale mě to prostě byl prostě zážitek. Doteď na to vzpomínáme s kamarádem, furt se bavíme. Že to nebyl takový jako diskomfort, který by tě odradil od toho cestování, že nemám na to peníze, tak cestovat nebudu. Ne, zima byla, že jo, hlídáš se, hodinu spíš, hodinu hlídáš, ale bylo to super. Já na to vzpomínám z té cesty asi úplně ze všeho nejvíc, prostě to bylo sranda. Takže to byly ty jako zárodky, když jsi jako uvědomil, že tady to je nějaké dobrodružství. Jo, jako... dobrodružství, no. Takže se vlastně malovala teprve ta cesta, jako točit videa a cestovat. No, to vůbec ještě ne, takové věci jsem neřešil, vůbec. Okay. No a šel jsem na tu vysokou, dodělal jsem ji vlastně, a to bylo hlavně kvůli rodině, že jo, všichni tě motivujou, říkáš, doděláš si vysokou, budeš mít nějaký základ, a zjistil jsem, že to je úplně k ničemu. To je nejvíc, vysoká škola. K ničemu. Po druhé bych tam nešel, je to úplně ztráta času za mě. Okay. Tak jako si teď toho názoru, že prostě pokud nejsi lékař nebo právník, tak to prostě jako není tak důležité, jako, že to je přeceněná záležitost trošku. Na 100%. Na 100%. Já si myslím, že to je úplně zbytečné, ale jako 100krát lepší je praxe a hned se do něčeho vrhnout, co tě baví, než vlastně ztratit 3 roky života. Je pravda, že musím říct třeba, že já třeba podnikám, ty cestuješ, je to jakoby tak nějak podobné, že jsme šli jako tím směrem, který není úplně škola a prostě lidi mi taky říkali, že víš, jako že si udělal to, nebo že litujou toho, že to neudělali jak já, že šli po té škole, hned, po té střední jako hned prostě do života bojovat, že prostě strávili na té výšce třeba nevím 3, 4, 5, 6 roků různě a někdo to dodělal, když měl to štěstí, někdo ne a že fakt jako těch 5-6 roků vyhodili úplně. Jo, a já už jsem mezi tím se tak jako zajímal, kde co podnikat, a že prostě to roste, takže to vlastně vnímáš úplně stejně. No, jediné, co mi to dalo, tak je vlastně čas na to přemýšlet, co chceš v tom životě vlastně dělat, nebo co tě nejvíc naplňuje. Že jsem pořád, i po té maturitě jsem si nebyl úplně jistý, tak jsem si říkal, půjdu na tu vysokou, všichni to ode mě chcou, rodiče a tak. Mm-hmm. Tak ale teď jako, že jsi to dodělal, víš, že plno lidí to jako chce po dětech, a oni to nedodělají. No. Víš, že to je jako takový jako respekt asi. Já jsem takovou silnou motivaci, bo taťka mě celý život podporoval, víš co, strašně moc, tak jsem mu chtěl dát takovou tu radost, že... Jo. A hlavně jsem věděl, že když jsi na té vysoké, tak máš vlastně právo na nějaký Erasmus, vycestovat. A toho jsem chtěl strašně využít, víš? A to mi dalo, že jsem vlastně šel na asi 7 měsíců studovat do Řecka. Takže jsi našel něco pozitivního na tom negativním. Jakoby jediná pozitivní věc. Těch 7 měsíců v Řecku. A na ostrově, to byl můj sen vždycky, žít na ostrově, tak jsem si říkal, aha, tak splnil jsem si to a potom jsem pokračoval. To je husté. A co sporty? Sporty? No já už od malička jsem strašně sportoval. Už asi jsem začínal fotbalem, jako většina kluků, jako takhle ze sídliště. No, Zidane. Premier League před barákem. Wayne Rooney, Manchester. Ne, tak jsem začal asi, já nevím, kolik mi bylo let, 6 let asi. Ale začal jsem fotbalem, no, ten jsem hrál dost dlouho. Bych řekl, že klidně 6 let taky jsem hrál fotbal. A potom jsem se hledal, no, potom jsem hledal nějaké ty sporty. Nějaký florbal jsem hrál, basket jsem hrál, házenou jsem hrál dokonce. Fakt? No, a to jsem tak zkoušel, to je tak, no, nebavilo mě to. To házenou třeba 3 měsíce. A zkoušel jsem, víš, a pak jsem přišel na to, až atletiku jsem dělal, a přišel jsem na to, že nebaví mě sporty, týmové sporty, že mě moc nebavily. Že jsem spoléhal, kolektivní, no, že se musíš spoléhat na tým, tak jsem začal boxovat, no. To je přesně důvod, proč jsem já začal boxem, protože mi začalo vadit to, že jdeš nějaký trénink a tři to ojebávají a přesně tak nedělají a ty děláš nějaké maximum a pak. Přesně, takže ty jsi vlastně boxoval. No, to hodně lidí neví. Krásná. Já to nějak moc neříkám na videích, víš co, protože potom budou výzvy do kleše. Výzvy do kleše, přijdou. No. Tak to do kleše mi jdeme jedině spolu, takže to je no. Ne, já začal jsem boxovat, no, taky v Opavě vlastně. Potom na konci té kariéry boxerské v uvozovkách, neměl jsem žádný profesionální zápas, nic. Nějaké amatérské, ale tak jsem začal s thaiboxem trošku experimentovat, ale to už jsem nastupoval na tu vysokou. A tím, že jsem dojížděl do Karviné vlastně 1,5 hodiny do Karviné vlakama a 1,5 hodiny zpátky do Opavy, tak ten čas už jsem vůbec neto. On se začne vytrácet jako v tu chvíli, když nemáš jako mindset úplně, že chci být boxer nebo nějaký jako sportovec úplně na vyšší úrovni, tak to už potom jde jako do pozadí. Ale ten třeba ten fotbal, ten tě jako doprovází do dneška, si myslím, že právě i v těch videích tvojich, že furt dresy fotbalové, nebo proč tam je taková jako láska k tomu fotbalu? Já bych neřekl, že úplně láska k fotbalu, já to nemám úplně k fotbalu jako ke sportu. Aha. Třeba ve volném čase já nekoukám jako fotbal.
To si hodně lidí myslí, že jsem nějaký fotbalový fanoušek kvůli dresům a takhle, že furt mám na sobě. Já ty dresy beru jako krásný suvenýr z té země, protože je to vždycky, třeba teď mám na sobě kolumbijský dres, že jo. A reprezentuje vždycky... Ty jsi hrál za stejný, jak já. No. Ale reprezentuje nějak tu zemi vždycky ten dres, víš? A já to mám prostě takové, že můžeš to používat. Máš tady barvy kolumbijské a takhle, tak mám to jakoby spíš jako suvenýr, než že bych byl fanoušek fotbalu nebo toho týmu. A jelikož vlastně jako jeden z mála, možná ještě je pár lidí, kteří s tebou něco procestovali a tím, že jsem s tebou strávil jako nějaký čas v Latinské Americe, teď nedávno vlastně, tak můžu jakoby teďkom říct a zachytit ten poznatek. Já jsem si třeba všiml, že nejednou se stalo, že když viděli na tebe dres, tak nám to i pomohlo. Jako chováním těch lidí k nám, vůči tvému dresu a podle mě jsme třeba párkrát nedostali přes hubu, protože jsme dres jako místních. Je tak? A to je super, že jsi to nakousl, ale já jsem na to úplně zapomněl. No, třeba. Ne, já mám hromadu jako věcí, nebudu si hrát na to, že tě neznám nebo něco, ale jakože fakt to jsou takové jako věci, které mám jako v paměti jako dost zaryté, víš, že... To je strašně super, že jsi to nakousl, protože z začátku jsem ty dresy vlastně začal kupovat i kvůli toho, nejenom jako suvenýr, ale jako spouštět nějaké konverzace, víš co? Jdeš po ulici takhle. A někdo tě prostě osloví jenom, že máš dres a třeba se začne s tebou bavit. Na tebe zakřičíš, jak to zažil. Jsme cestovali po Jižní Americe, já jsem měl tu třeba Boca Juniors. Vím, že i ten taxikář třeba prostě jako, a to viděl, že se moc nechtěl bavit a jak to zmerčil a jako nastupovali jsme do taxiku a viděl tě, jak jenom nastupuješ a jednak si měl jeden dres a potom nějakou tu kabelku a tam byl myslím další nějaký tým a prostě okamžitě to startovalo tu diskuzi, jo, že vím, že opravdu to mnohokrát jako pomohlo být jako víc safe, jo, víc bezpečí, než kdybys to neměl třeba. A třeba když jdu jako Barria, vlastně Barrio je nějaká nebezpečná čtvrť v Jižní Americe, většinou, tak a máš ten dres a zjistím si třeba, kdo je fanouškem v tom Barriu, nebo jaká tam je fanouškovská základna, víš, v tom Barriu. Tak si vezmu ten dres a tím, že tam jdeš, tak snížíš trošku to nebezpečí, protože si řeknou, OK, má nějaký ten dres, tak... Fandí našim. No, fandí našim. A třeba už kvůli toho tě osloví, třeba když tam jdu s kamerou ještě, tak za to na tebe volat. Gringo, co to máš? Jo. A to jako je extrémně jako zajímavé, že to je vlastně něco, co tě ani nenapadlo, ale je to vlastně dobrý pomocník na tom cestování po tady těch nebezpečných bájích. Doporučuji, určitě. OK. Protože, ale jako mám tam i jednu zkušenost, kde jsme byli, ale jako tím, že jsme procestovali během měsíce hromadu jako měst a i zemi za mě, tak se mi to celkem plete, takže možná budu říkat města, které to nebyly zrovna, ale nevím, v kterém jsme to byli městě, kdy jsme šli do té večerky a ta paní ti řekla jako, že pojď sem, že jako měl si dres boky a byli jsme v Rivers. Jo, byli jsme v Rivers, no. A jako říkala, že jako tady ne, chlapče. Jsou to dva... Vzpomínáš si na to? No, vzpomínám. No. A tak víš co, když jsi v takovém nějakém centru, tak já to moc neřeším. Tam si vezmeš dres, jaký chceš, ale může to dostat i do problému, na 100% nějaký dres, jakože že jdeš do nějakého města, kde je nějaký rival a vezmeš si ten dres právě toho druhého klubu, tak může za to dostat podle mě v Jižní Americe celkem CRS. A jak ti to řekla ta paní, tak jako cítil jsi, že třeba je to jako problém, že to může jako nás přivést do průseru, nebo jsi to bral zase jako, že jo, ten adrenalin, co máš rád? Myslím, že jsi mě mohl poznat za ten měsíc. Jsem mávl rukou a říkám, tak to. Ale jako v tobě víš, že si aspoň trošku jako nebyla myšlenka, že ty vole, Ne, ani trošku. Ne? Já jsem věděl, že jsem ve městě a nejsem v žádné hudu nebo něco takového, takže jsem to moc neřešil. Skoro vůbec, jo. OK. Takže tam vím, že jako zase mají nějaké ty limity, když jsi v nějakém centru, tak tam tě maximálně hrozí, že ti někdo vytáhne mobil z kapsy. To se může stát tady v tramvajce v Ostravě. Takže vlastně ten dres neevokuje to, že jsi jako byl nějaký milovník fotbalu, ale to, že spíš to bereš vlastně možná z té strany těch fanoušků, těch místních, a že to je vlastně, protože v Latinské Americe fotbal je úplně něco jiného než třeba v Evropě. Úplně. Na hromadě místech, jako, že oni to tam mají v extrému. Jednoznačně. Tam je fotbal prostě kulturou, prostě tam žijou tím fotbalem vlastně. Jo. Pro ně je nějaký zápas nebo nějaký národní zápas, když jde nároďák hrát, tak jdou všichni v tom dresu ven. Všichni. Rodina celá, děti, mamky. No vlastně byli jsme vlastně na zápase Boky Juniors a to mnoho lidí třeba ani možná neví, že to je tak jako vzácné tam dostat. A zajímalo by mě, jako, jak můžeš srovnat třeba zápas. Byl jsi někdy na zápase třeba někde v Anglii nebo na nějakém takovém zápase v Evropě? Ne, takže ale zažil si zápas. Byl jsem na Opavě. Na Vaníku, ale i na Vaníku. Okay. A jakože byl jsi třeba na zápase nějakém třeba v Kolumbii nebo někde? Jo, skoro. A srovnání s tou Bokou? Že Boka se považuje za úplně je to dost podobné, ale ti
fanoušci Boky, tak jsou extrémní fanatici, víš co. Oni se tetujou tam, všichni na tom zápase vlastně, nebo na tom stadioně, tak já si myslím, bych dokázal říct, že 60% těch lidí má tetování Boky. Že máme vytetovanou prostě Boku. A to už je generačně, víš co, ty se narodíš, tvůj teďka sleduje Boku, tak a automaticky prostě už v tom jako vyrůstáš a že tam dokáže být taková modla, jako. No. Jo, jakože zase eviduji, protože jsi mě donutil koupit si dres Boky, že jinak nejdeme z té oblasti, ale pamatuju si, že i na nás strašně reagovali jako Boka a byli jsme třeba i v jiné části té Argentiny a jak viděli prostě Boky, vlastně nám na jednom úbytku dali darek i Boka, přívěsky nám dala ta paní, protože viděla, že máme ty dresy, že jo. Takže to mi přijde jako, že to je takový jako, než fanatismus, ale že to mají fakt jako v sobě extrémně, že to není jako nějaký jenom, jako podle mě my jako v Česku hokej jako máme rádi, ale víš, jak se hraje mistrovství světa, tak to tu řešíme. Jasně. Ale není to tak jako jak u nich, že jo. No, okay. A co jazyky vůbec? Kde se dostal poprvé, jako už na té škole si začal vnímat jako jazyk? Učit se španělštinu? Jazyky? Jaká byla cesta jako toho, že mluvíš tak dobře španělsky? Já si myslím, že to přišlo kvůli toho, že jsem se zamiloval prostě do té kultury první. Ale angličtina mi třeba šla už jakoby od základky. Já jsem chodil i na soutěže. Jo? Já si myslím, že takový asi chytrý člověk. Asi chytrý člověk, no a jazyky mi šly vlastně už od malička, no. A angličtinu já jsem vlastně vynikal jako celkem dost na základce, na střední jsem byl taky vlastně jeden z nejlepších, jsem ani na střední chodil na nějaké soutěže. Takže tam to bylo v pohodě. A následně jsem vlastně šel ještě studovat do toho Řecka a tam to začalo úplně všechno. Jak jsem šel studovat do toho Řecka, tak tam se mi otevřelo prostě úplně to okno. A tak tam jsem studoval v angličtině, učil jsem tam řecky a ještě tam potkal vlastně Španěli. No a tím mi otevřeli vlastně ty dveře do té jejich kultury. Protože já jsem předtím v životě jako nějak nezkoumal jako Španělsko nebo takhle. Ale když jsem viděl, jak žijou ti Španělé, nebo ty Latinos, tak mě to strašně prostě přirůstalo k srdci a fascinovalo mě to, jak jsou hodní a tam jsem právě začínal vidět, že oni prostě jsou strašně otevření. Jím je všechno jedno, vstávají si tam, siesta tamhle, furt se schází a je to taková rodina. A byli to prostě kámoši, co se setkali jen takhle. Já říkám, to je strašně super, ale to byla taková jako ta pravá rodina, nebylo to jako kamarádství, jako takové obyčejné. A strašně se mi to líbilo. A když jsem byl třeba s něma, já jsem jim nerozuměl ani slovo. Ale strašně jsem se cítil dobře, víš, mezi něma. Já říkám, tady, jakože to není jen tak. No a líbila se mi tam jedna holka a naučil jsem si úplně španělsky. Jo? A už jsem mi potom nikdy neviděl. Asi blbě se naučil. Asi blbě. Ne, jakože oni jsou i dotykoví, jako Španělé obecně, jako po Španělsku taky mám dost projete, ale i v té latině mi to přišlo dost totožné, že jsou jako otevření, že fakt jako jdeš si jenom pro jídlo před bydlení a někdo tě tam potká prostě v tom čekání 2 minutách a prostě mu stojí za to, aby se ptal odkud si, že jo, nebo něco. Že to je jako extrémní, takže i tady tohle ti přišlo jako super, že se dokáže žít jako jinak. Nejlepší úplně, jako fakt jako soucítím strašně s tou jejich kulturou a tak to začalo, no. A španělština je krásný jazyk za mě. Jasně. To když slyším nějakou holku mluvit španělsky, tak si říkám, že ne, to je prostě, to musím prostě se bavit. No a tak jsem se zamiloval do jedné Španělky, no. Naučil jsem se španělsky a nikdy jsem s ní nemluvil potom. No počká, ty jsi ji poznal kde třeba? Jako? Ano, v tom Řecku, jak jsem byl na tom Erasmu, jak jsem tam byl ten 7měsíční pobyt, tak jsem právě se učil kvůli ní španělsky a potom jsme se neviděli. A pak se vlastně vrátil domů a byl jsi doma a kde je jako ten start toho vlastně, co je teď? No, já jsem se vrátil domů a dodělal jsem vlastně bakaláře a letěl jsem na cestu do Střední Ameriky, tam to začalo. Bez španělštiny ještě to úplně nešlo. Takže ještě neuměl španělsky? Ne, tak jakože taková úroveň, jako mám teď, tak já jsem letěl první jenom hola, como estás, ahoj, jak se máš, a s tím jsem letěl prostě. A říkal jsem, tam se to naučím víc, víš? Takže žádnou pregunta, ne, tady ani cerveza. Takže tam měl, a jako asi se opíral o angličtinu, ne? No hodně, no, ale snažil jsem se mluvit o španělsky, víš co, nejlíp si člověk naučí španělsky ten jazyk, to mám nejvíc otázek, mám prostě vždycky na Instagramu nebo pod videama, jak se naučil španělsky, to je otázka číslo 1 prostě. Nejpopulárnější otázka i na Instagramu. Furt mi to píšou, furt se mě na to lidi ptají. A jak už jsem říkal, žádné Duolingo nebo takhle, za mě jako zkoušel jsem Duolingo, nic. Měl jsem tam 600 dní na Duolingu a vůbec. Jel jsem do té krajiny prostě bez jazyku a je pravda, že to můžu potvrdit, že jsem se učil nějak přes Duolingo a uměl si takové ty základní si objednat a takhle.
potom vlastně mi hodně, a to máme asi společné, že mi pomáhá, nebo strašně hodně si pamatuju ze španělštiny z textu jako písniček. To vlastně si taky někde zmiňoval, že přes jako reggaeton a tady tohle. Reggaeton, no. To si jako pamatuju já hromadu slov, názvy písniček a prostě těch frází, ať už z textu. No a potom vlastně ta realita, že když jsem přiletěl vlastně za tebou, tak jsem si řekl, nejsem vybavený. A jako samozřejmě byl tam i nějaký odklon toho akcentu, ale bylo to úplně jiné zkrátka. Ale u toho Duolinga asi máš jako, že to vidíš furt nějaké možnosti, tak si člověk myslí, jak to nezvládá, ale vlastně realita je úplně jiná. No, takže tohle to je hodně jako důležité říct, ale myslím, že to je i o té vůli. Pokud někdo chce, já třeba mám všude všechno ve španělštině puštěné, jo, ať už se dívám na Narcos nebo na cokoliv. Jsem třeba někde na saloně, tak tam nám jede španělská hudba, že se tím, jako když se tím masíruješ, tak mi to přijde, že to je možná víc než to Duolingo. Jo, mě to zalíbilo, já jsem to začal poslouchat hlavně kvůli té kultuře a kvůli toho jazyku. A když jsem to začal poslouchat nejvíc, tak byla asi moje první reggaeton party právě ve Střední Americe, a když jsem viděl, jak jako holky kroutí zadkama, tak jsem si říkal, že to prostě to je ono, to je to, co se mi líbí. Tam jsem začal učit víc španělsky a poslouchat ten reggaeton ještě víc a ponořil jsem se úplně do toho jazyku a té kultury, strašně mě to bavilo. Takže potom vlastně, takže se jazyk vlastně doučil zaběhu. A o tu angličtinu se dalo opírat z začátku, nebo? Vůbec, že? Protože ve Španělsku taky angličtina tím nepomůže. A celá Latinská Amerika, vlastně tam nikdo neumí anglicky. Oni nemají vlastně důvod se učit anglicky. Kvůli toho, že všichni tam mluví španělsky, všechny ty státy, tak oni nemají motivaci se naučit anglicky. Jo. To mě jako překvapilo i ve Španělsku, když jsem tam vlastně i s boxem hodně jezdíval a to, tak prostě jako fakt anglicky vůbec. Možná jako mladí třeba, tak jak jakože fakt jako není to, ta španělština. OK, no a potom si vlastně tak to odstartovalo to, že si prostě vyletěl do Cerveska. Musí být. Ráda dobrý, ne? dobrý. Takže ti to vlastně, takže jsi odletěl kde jako první? Kde jsi vlastně začal? Kde jsem začal? To letadlo se zvedlo z té Prahy a letělo kam? No, kdyby se zvedlo z Prahy, tak jsem rád, ale zvedlo se z Prahy. Takže úplně první trip, nebo no, jako, Latinská Amerika? No, jako, se nevrátil vlastně do Česka. Že už jsi tam jako zůstal a už jsme takhle přeskočili. Ne, přeskočili. Vlastně furt jsme jako na začátku toho se ta škola dodělala, nějaký ten Erasmus. No, ale já jsem se potom ještě vrátil zpátky do Česka. Po té mojí první fiestě reggaetonu a jsem zažil jako s holkama prvníma latinskýma, tak já myslím, jsem se vrátil. Já myslím, že to byl právě ten první vstup. Ne. Takže jsi se vrátil, OK. Já jsem se vrátil a potřeboval jsem vydělat peníze, že jo, tak máš po škole. Takže máš bakaláře a vlastně... vlastně nic. Zjistíš, že vlastně bakaláře úplně nic. Že na mě nikdo nečeká. Na moje BC. Kde jsou ty otevřené dveře, kde mě vítají, že jo? Říkám, kde jsou ty 100 000, no, nikde nebyli, že jo? Aha. Okay. No, tak jsem říkal, a kde vydělám peníze? Projíždím inzeráty nebo takhle, jako práce. Říkal, to v Česku nic není. Jako nikde mě nechcou. A byl jsi jako náročný, nebo ti fakt jako nebyla práce, která měla aspoň hlavu a patu, nebo? Nic, co by mě nějak jako naplňovalo za takové peníze, co já bych potřeboval. Jo, OK. Tak víš co, nasazuješ si vyšší laťku, jako nechceš se uspokojit. Hej, pokora je základ. OK. Tak musíš si jako dávat vyšší cíle, víš co, musíš se něčím hnát, tak já jsem si říkal prostě... Startuješ na řediteli. No. CEO, nějaké firmy, jo. Co tak dodala. Ne, ale letěl jsem vlastně do Holandska, no. Pracovat. Aha. Našel jsem si práci v Holandsku a pracoval jsem na letišti. Na letišti. Jo, a tam byly pěkné peníze, že jo. Tam si člověk prostě vydělal třeba 80 000. Nevím, dáš 50 bokem. To v Česku jsem neměl žádnou takovou nabídku. Že jsem jako viděl to, že se dá jako ušetřit prostě reálně. Ušetřit, hlavně vydělat, no. A byla to jako... Musel jsem hodně odejít z té komfortní zóny, víš co, máš tady rodinu, máš tady všechny kamarády. A teď si zabalíš ten batok a letíš sám. Že už to nebyl ten Erasmus, ale že to bylo takové to první stěhování. No vlastně a za penězma a už trošku zodpovědnosti, no. Vyděláváš peníze, teď nějaké daně musíš platit a povýšení, teď tam bydlíš v nějakém crackhouseu, kde tam bydlí samé nějaká ubytovna, víš co, s takovýma lidma, že... Prostě a to jsou třeba dobré zkušenosti, jako, že kdo zažil nějakou takovou, jako, že nejdeš do nějakou krásnou hotýlku, ale jdeš prostě fakt od spoda, tak je to jedno z takových... Já jsem spal s nějakým náhodným člověkem, mě hodili do ubytovny a spali jsme v místnosti... Počkej, spal? Jak jste spali spolu? Ne, byly tam 2 jednolůžka a byla to místnost tak 2 na 2 metry prostě, já jsem tam nehnul. Třeba Borec, když vstával do práce, tak mě třeba kopl do nohy, že to bylo tak malé ta místnost. Jo, takhle, jakože nasačkované. Já jsem neměl ani skříň, já jsem žil 6 měsíců a měl jsem věci na zemi. 6 měsíců. Tam nebyl ani prostor na skříň, ani na stůl. A to byla ubytovna? To byla taková ubytovna, no, takový barák to byl. A to bylo jako od té firmy, jo? Třeba, nebo to byla agentura. Jo, OK. No a ta agentura tě tam dostane, všechno ti zařídí, že? Jo, a hodí do nějakého baráku.
A já, jak jsem to viděl poprvé, tak jsem myslel, že mě, já jdu domů, dobré. Ne, ale tak mě motivovalo už to cestování tehdy, takže jsem si říkal, já to prostě zkousnu, ten půl rok vydělám, co můžu. Budu pracovat každý den, že víc času budu trávit v té práci, než na baráku, tak jsem říkal, tam se půjdu jenom vyspat, osprchovat a jdu do práce. Takže to bylo úplně půl roku úplně bez života jsem neměl. Neměl jsem vůbec život. Vlastně to bylo jenom v práci, vydělal jsem něco a... A v podstatě to je jako recept na to, když si něco vybudovat, tak to hold někde jako tu den musí mít. A takže jsi jako půl roku dřel a našetřil jsi třeba, já nevím, třeba 500 000? Nebo tak nějak cca? 2 miliony. Ne. Já nevím, kolik mi zbylo na účtu, nějakých 280 000, něco takového. Jo, a to si prostě vzal a tohle si jako chtěl procestovat, jo, celou tu částku? To jsem vzal, dal jsem prostě výpověď a říkám, a jedu. Okay. A už jsem měl v hlavě to, že už bych tam chtěl zůstat. Že to projedu, vlastně celou tu Jižní Ameriku. A někde tam si najít práci, nebo? Já jsem neměl v hlavě nic, já jsem prostě říkal, já tam prostě zůstanu a nevím jak. Jo tak, že chceš prostě být v té zemi a nějak se tam živit. A nějak se tam budu živit, jo, ale nevěděl jsem jak, víš co. Jo, ale byl jsi jako ochotný jako tam pracovat nějak třeba. Cokoliv, no, já jsem si říkal, tak mám bakaláře, můžu něco najít na internetu, když tak je to online, jaké dotazníky, já nevím, no. A třeba překlad, víš, že tě třeba nějak, víš, jako, že se překládá hodně jako. No, a to už je jako hodně, já si myslím, že hodně lidí, nebo oni většinou už chcou jako někoho, kdo má i zkušenosti s překladama. Jo, tak okay. Jako, no. Takže to si letěl kam? K tomu se dostaneme. No, k tomu se dostaneme. No, takže to si přiletěl kam vlastně? No, vrátil jsem do Česka a úplně první stát vlastně Jižní Ameriky byla Argentina. Úplně na jihu jsem vlastně doletěl. Takže Buenos Aires někde? Tak tam si přistal. Takže tam byla první doset jakoby do Latinské Ameriky? Jo. Buenos Aires? Tak jak můj? To, kolik mi bylo, 22 roku, no, 3 roky zpátky už to bude. Přibližně. Takže jsme dosedli na stejné. No, dosedli vlastně, na stejné letiště. Já jsem vlastně taky přiletěl do Buenos Aires. Úplně stejné letiště. A tam to začalo jak? A tam to začalo tak, že jsem vlastně prodal všechno v Česku, nebo jako většinu věcí, co jsem měl. Všechno jsem prostě všechno nechal. Jako byt, auto a tak? No, 3 auta. Jakože se jako... Takže ty jako se zbavil jako materiálna? Co šlo? No, co šlo, no. A odletěl jsem, zval jsem jeden batoh, to byl vlastně takhle velký batoh. Já myslím, že to vidět, jo, to vidět. Je to vidět. Rejža to má, pošefené. No, jeden batoh, to byl obyčejný jeden batoh, 40 litrový a v podstatě jsi jako podíval na tu skříň a řekl, ty vole, vezmu si jako hlavně nějaké věci? No. Jeden notebook, nevím, 5 triček, 1 mikina, jenom 1 mikinu jsem měl vlastně, nevím, pár trenek a prostě letěl jsem. Všecko prodal. A letěl jsem, no. Tak mě to prostě chytlo to cestování, jsem si říkal, že prostě chceš poznat svět, víš co. Ale co doma na to jako? Jakože jsi na hlavu nebo tak? No, už si nepamatuju. Jo, jako... Já si myslím, že nebyl úplně šťastný, víš co, jsem říkal, ani nevím, kdy se vrátím. Jo, takže se spíš báli asi. No, jako. a ještě, že letíš do Jižní Ameriky, že jo, tak rodiče mají strach, že Jižní Amerika, všude se tvrdí, jak strašně špatné to tam je, víš co, že tě okradou. No právě, že jako málo lidí třeba tam jako bylo. K tomu se dostaneme. Jakože víš, jako, že třeba není moc lidí, co bylo v Latinské Americe. Třeba v Americe jo, ale jako znám hodně jako víc lidí, kteří byli fakt jako nahoře, ale v Latině dole nebylo jako moc lidí. A jak jsem v té sociální bublině těch cestovatelů, tak já zase mám takový ten pohled, že mi přijde, že tam jezdí furt někdo. Ale to je takový ten můj pohled, že já znám těch pár lidí a mě to vytváří ten obrázek, že tam jezdí jako hodně lidí, ale když se většiny zeptáš, tak samozřejmě, že tam nebyla nikde, že jo. Jasné. Ale většina ti řekne, že to je jejich sen, ale nejdou si zatím jako já. Je jako zajímavé, že jsi jako vybral i tu latinu, víš, jakože OK, jazyk, ale že vlastně to je jako oblast, kde to není úplně jako krásné. Jako na některých místech je jako, ale myslím třeba v těch městech, víš, že je to něco, bych řekl, mezi Amerikou a Asií, jako víš, nějak jako zasekla někde mezi tím, že mnoho lidí to třeba odrazuje, víš, že jako fakt mi řeklo i na nějaké fotky, když jsem mi ukázal, tak jako a tam to nebylo moc hezké, víš, ale jako necítili ten chování těch lidí, jo, že hromada věcí tam z té fotky jako nešla cítit, ale že ti jako fakt chytla ta latina. Ta kultura hlavně. Ta kultura hlavně. A jazyk. Takže to bez Španělska. Jo. A ženy, čajky. OK, takže tam si vlastně zůstal v té Argentině. Jo, tam jsem byl asi 2 měsíce, no. U jedné holky jsem žil v Argentině. Takže nějaký jako vztah se tam vyrysoval? No, něco jako vztah. Tak našel jsem tam nějakou holku a bydlel jsem prostě u ní, no. Nechal mě bydlet u ní a tam jsem se doučil nejvíc španělsky. To mi dalo asi nejvíc. Protože bydlíš s holkou, která nemůže anglicky, 2 měsíce a jsi u ní doma a to tež jsme se neznali tak dlouho a prostě mi nechal mě spát u ní doma, že jo.
To je ale husté, že oni, víš, jakože cizince úplně. A to jste jenom jeli jako překládat, když jsi nevěděl, prostě no, fakt jako úplně překladač. To lámal. Tak začínalo to tak, že jsem jel furt jenom překladač. A vlastně se to zapisuje, že se to tak odpakoval, do té hlavy, no. Až to prostě nemusel jakoby hledat, jo? To je husté, jakože vlastně. Když s člověkem a chceš se s ním bavit, máš ho nějak rád, tak prostě... No ne, čaj, snídaní. Víš, ty bylo OK, a takže jsi byl 2 měsíce v Argentině? No, nějak tak. A furt jako to znamená natáčet žádné videa, nic? Ne, já jsem to neměl ani v plánu jako natáčet žádné videa. Okay. Neměl jsem vůbec v hlavě nějaký youtuber, říkám, ne. Takže to neměl můj cíl byla vlastně Kolumbie. Tady, jako vidíš, tu vlajku krásnou. Jsme to trochu pokřtili. Ne, jako to byl vlastně můj cíl byl Kolumbie, že vlastně začnu v Argentině a projedu všechny státy a skončím v Kolumbii. A tam si najdu práci. Takže ty jsi jako zakotvit v Kolumbii? Já jsem chtěl zakotvit v Kolumbii, no. Aha. No, takže a kde pokračuje ten příběh, jako z té Argentiny? No, ten příběh je celkem dlouhý, ale tak zkusím ho zkrátit. Daj jo, kostičky, děj, já ti mezi tím, ty jsi byl někdy v Kolumbii? Já ti naliju, tam místní pítičko, které se mi dokázal nepovedlo. Nejlepší pítí tohle. Propašovat. Fakt jakože na světě, a ještě Fernet. Ale fakt musíte mít koule na to vzít, že jo. Měl jsem, že, kulky. Vincenzo neměl, že? Ne, jako, myslel jsi jako, že to bude těžké tady jako dostat do Česka? No, je to těžké dostat do Česka. Za mě teda. Jak pro koho? Ne, když si člověk letět jako levně, tak prostě máš ty přestupy, že jo, přes různé aerolinky a oni tě prostě... Ne, je pravda, že mi to chtěli v Madridu vzít, jako, no. To je pravda. Ale jinak to je super nápoj, no. Ale jinak je, mimochodem to je vlastně jejich, řekni o tom ty vlastně, co to je přesně. No, to je aguardiente, říkají tomu, místní tomu říkají guaro, jakože ve zkratce, ať nemusíš číst, to je ten dlouhý nápis. A je to vlastně z toho regionu, z té Antiochie. A vlastně region Antiochia, tam máš Medellín, vlastně moje město. Za jeho hud. Můj hud. Ne, musím říct, jako, že je pravda, že jsme šli tím Medellínem tou komunou 13, tak jako jdeme po cestě a Dani a holky na tebe začaly řvát. No jasně. Víš, že těm jako objímali, tam, že tam jako znali. Hlavně se to zapí jako vodou, jsem já zaregistroval, když jsme to v Kolumbii pili, tak to zapili čistou vodou s ledem. Jo. Je to jako standardní tam? Buď to nezapíš vůbec, což je asi jakože numero uno. A chuť, jak bys popsal tu chuť toho? Tak dej si a popiš mi tu chuť. No, já vím, jak to chutná. Já taky. OK, tak na pokračování. Na pokračování. Ten normálně. Já jsem to exnul. Joha, ne, já jsem si nechal na potom. Taky pendrek prostě rozpuštěný. Ne? Je taková lékořice. Lékořice, no, pendrek. Takové lékořicové pití, je to vlastně z cukrové třtiny, jo. Jo. Ale že fakt říkáš, že to ani možná nemusí zapíjet. A ono to není moc silné, to má 24 těchto. Je to, jo, má to málo. 24, no. Já to mám ještě to tak jako snažím se nabídnout někomu chuť na tu Kolumbii, protože to je vlastně něco, co můžeš trošku ukázat, než můžeš asi vykládat, jako... co chceš. A je to tak už tam toho moc není. A na salonu to všichni zkouší teď. To je asi nejlepší dárek, co jako, kdybych to mohl dovést, tak dovezu asi hlavně tohle. Jo, OK. A Fernet. Z Argentiny. Argentiny. No takže vlastně potom si pokračoval kde teda po té Argentině? No řekl jsem prostě ženě, s kterou jsem bydlel, tak jsem mi řekl, že se vrátím. Jako domů? Ne, že se vrátím jakože za ní a jdu cestovat. Nevrátil jsem se, ale šel jsem cestovat. A vzal jsem vlastně autobus a jezdil jsem jenom autobusem a já jsem to chtěl vzít vlastně po zemi celou tu cestu v Jižní Americe. Jsem si říkal, že když bude člověk lítat, tak ztratíš jakože hodně toho, co můžeš vidět. Co ta země vlastně nabídne. Když to pojedeš po zemi, tak můžeš se koukat na tu krajinu. Tu autentičnost, jako to. No. Okay. Než kdybys to přeletěl, jako stojí to hrozně spousty času. Ale neměl jsem čas, mě nic jako nelákalo domů, nic mi nechybilo. Jo, žádný limit neměl, vlastně měl to úplně open mladý kluk a jdu prostě přesně cestovat. Tak, jo, asi bych to taky tak udělal, že jak říkáš, když jsme přejížděli, i když to bylo třeba někdy 15 hodin, tak si přejížděl a viděl si to okolí a jo, zpamatuji, jak jsme měli nějak Brazílii a ptal se, jako kde jsme, otevřel jsem jako tu zaclonku a viděl jsem pomalu Indiány tam běhat, no nevím, kde to jsme, ale jako tam jsou Indiáni, jakože fakt jako vidíš hromadu určitě věcí, než na letišti. Ta diverzita je úplně super, to prostě jedeš tím autobusem, tam žerou červy a najednou jdeš, máš město, jedeš dál, tam ti, nevím, co chodí lenochod přes cestu a podobné věci. To je fakt jako mazeď. Ta příroda je tam extrémně jako silná. Určitě. No a já jsem jsem měl tu cestu, kterou jsme jeli spolu, co mám na YouTube. Jo, takže určitě sledujte Voldy IRL, máme tam nějaké tripy. No, já jsem měl úplně tu stejnou cestu. Jsem začal vlastně těma vodopádama, jel jsem do toho Paraguaje. A
Tu Brazílii jsem tam dal vlastně, ten mám jenom jich, to mi ještě chybí. A v každé té zemi jako si to vzal tak, že jsi třeba přijel do Rosaria v Argentině a co udělal jsi tam třeba 2 dny a šel si mezi ty lidi, aby se poznal, začal si prostě na ně mluvit. Že vím, že jsi takový, jo? Že oba dva jako to máme tak jako společné, že mluvíme s každým kdykoliv, je nám to jedno. A takhle jako si se snažil, nejenom, že jsi přijel po zemi do té země nebo do toho města, ale že jsi chtěl i jako znát ty lidi místní a poptat se na nějaké věci? No jasně, tak já jsem nejlíp tu zemi poznáš tak, že si s místníma. Jo. Teda za mě. No jasně. Takže já jsem prostě šel do nějakého města a první, co bylo, tak jsem se snažil poznat nějaké lidi. A teď to chce odvahu, jako přijít tak mezi nějaké lidi. Jo, chce Čau. To. A já jsem, jako plno lidí třeba, co mě sleduje, tak říkají, že ty jsi strašný extrovert a takhle. Já jsem byl vždycky celkem introvertní, jako že jsem nerad prostě v nějaké společnosti, nebo jsem nervózní a takhle. Tak jsem většinou, to bylo jako těžké pro mě začátku, ale člověk si fakt jako zvykne, no. A ty už jsi klidnější po té půlce. Na podcastku. Už jsem tak nervózní. Ještě jednu. Tady máš do druhé. Nebo já ti na druhou. Ten podcast potom nebude kvalitní. Ono to ale z našeho společného streamu víme, že s alkoholem to nelípne. To skončilo s vedačkou. Mimochodem na YouTube je náš stream společný z Paraguay. Myslím, že v Paraguay jsme. Argentina to bylo ještě. To byla furt Argentina. No, tak Dani prostě neviděl říšný tanec, tak jsem mu naučil zvedačku, tak kdybyste chtěli vidět. Můžete podívat. OK, takže si vlastně takhle i ty místně oslovoval. Jo, a tím, jak nemáš čas. Ale strašně si trénoval furt tu španělštinu vlastně. No, tak to byl jakože hlavní důvod. A jak moc tě vždycky šokoval ten akcent? Jako tu rozlišnost? Už ne? Že ty jsi vlastně naučil hned vlastně tu latinskou španělštinu. No. Ne jak já třeba evropskou tady ve Španělsku, ale ty se vlastně učil hned tu jejich. Jak bys mohl zhodnotit jako ten rozdíl těch jazyků? Latinská, španělština, anebo evropská? Latinská je hezčí, mnohem. A je těžší, nebo? Nepřijde mi těžší, je to úplně stejné vlastně. Máš akorát trošičku jiné slovíčka, jo, nebo jako pár slovíček, jakože nějakého, jak my máme tady nějaké nářečí, že jo, tady nějaké ostravské slova. Jasné. Tak oni mají nějaké prostě ve Španělsku a některé v Latinské Americe. Hugo a tak, že oni to tam ne, jako, to vůbec. Ne? Jako nejtěžší španělština, nejzvláštnější asi v Argentíně. Fakt? Kde oni místo dvojitého máš 2 L a čtou to, normálně to čtou jako J. Všude. Okay. Máš Medellín. Jo. A tam to čtou jako Š. V Argentíně. Takže spíš tyhle poznatky si jako slyšel, tak jsi jako nějakým způsobem... Jsou to úplně malé věci, ale tak učil jsem se tak, že jsem prostě chodil ven vždycky a nějak jsem nehleděl na nějaký akcent nebo takto. Teď už jak mám zkušenosti jakože s každým tím akcentem z každého státu, tak už poznám toho člověka hned. Začíná mi mluvit a já si řeknu, OK, to může být odtuď. Je psycho, že když jsme byli, já nevím, někde na nějakém i tržnici, na nějaké tržnici nebo na něčem takovém, šlo tam o nějaký deal, tak jsme třeba něco kupovali a když slyšeli mě mluvit, tak že vycítili, že neumím tak dobře španělsky jak ty, a když se začal mluvit ty, tak okamžitě odkaci. Víš, jako u mě, jo, odkaci, dobré, dole publika čeká, ale ty jsi prostě Kolumbie, tak hned jakože, tak bílý si, úplně gringo, asi z Kolumbie, ale hned šlo vidět, že oni se chovají úplně jinak, což je jako logické, že jo. Si řeknu, tak na něho nemůžeš zkoušet, že jo, ty ceny. Vlastně, no. Takže ceny vždycky vydal dobré, že? Zkouší tak. Jo, zkouší tak. Že vlastně, ale jako měl si trošičku jako bariéru, že jako dej za cizíma lidma úplně v Latinské Americe. No, ono ta bariéra si skončila po pár pivech. Tam jsem se stal alkoholikem. Okay. Tak za mě to byl nejrychlejší způsob, jak se jako seznámit s někým. Tak buď používat nějaké seznamky a takhle, a to jsou většinou jako, to není tak kvalitní, prostě potom ten vztah jakože mezi těma lidma. Nezdá se mi. Tak jsem šel prostě na bar a seděl jsem tam sám prostě. Fakt? No, úplně vždycky jsem si tam sedl sám, pil jsem nějaké piva a čekal jsem, kdo mě osloví. Protože jsi bílej, víš co, ty jsi tam prostě taková atrakce v úvozovkách někdy. A většinou v 95% vždycky za tebou někdo došel. A už to bylo. Už si poznal jednoho člověka, jednu partičku a na druhý den se vzbudil a už máš zprávy. Pojď na oběd, pojď na snídaní a už tě zvou. A už to bylo. A už se prostě začlenilo do toho. Je extrémně jako přesně jak říkáš, že tam oni jako extrémně žijou jako sociálně i jako venku hodně, že fakt jako chodí ven spolu. Když jsme vlastně přijeli do té Argentiny a seznámili jsme tam s tvojimi nějakýma kamarádama, tak fakt nám psali každý den, co děláme, a už měli program jako s náma, že fakt jako využívali toho času, kdy jsme tam byli. Takže je jako mazec, že to nedělají jenom, když je přes někoho poznají, ale že to je vlastně tím, že se tam objevíš a oni vidí jako logicky, tak typek tu asi není odsaď, tak jdem za ně, víš, že... No samozřejmě, no. Jo, OK. Takže to bylo jako vlastně, ti to šlo i naproti v podstatě. No a v každém městě jsem prostě si udělal nějakého kamaráda prostě. Já jsem někde dojel, byl jsem tam i klidně 3 dny jenom a vždycky jsem měl někoho. Protože já furt říkám, že v té Latinské Americe člověk nikdy není sám.
když cestuje sám, protože hodně lidí mi říká, ty cestuješ sám, to musí být smutný, víš co, seš sám pořád. Já říkám, v té Latinské Americe prostě nejsi sám nikdy. Jasné, tam prostě seš pořád, to je jedna velká rodina, já jsem to říkal. Včera jsme se o tom bavili, jsme měli nějaké s rodinou. A já jsem říkal, ne, tam je prostě jedna velká rodina, všichni. Mm-hmm. Kdekoliv si, prostě tak se cítíš začleněný. Jenom na tým je to rozdělené. Jo. A na bária. Na zóny. Takže to se pořád netočilo. To se vlastně pořád netočilo. Jo, to si furt vlastně nedělal YouTube. To vůbec netočil. Ne. A kam dál vedly ty jako kroky? No, pak jsem se vrátil zpátky do Argentiny, ale už jsem se nevracel jakoby, protože tam nemáš kam jet, protože jsem chtěl ještě Chile. Mm-hmm. A teď jsem byl v Paraguaji, že jo? A do Chile se tam dostat, takže jsem byl trošku zpátky do Argentiny, směr do Chile. Mm-hmm. A Chile? No a to jsem chtěl ještě říct, že těma autobusama jsem třeba jezdil jeden přejezd v Argentině, jakože obrovská, jsem to viděl. Mm-hmm. Tak my jsme kolik, 16 hodin jsme jeli? No, každý přejezd 16 hodin tam, 16 hodin tam, 16 hodin tam. Vlastně do některých ale měst se ani tím letadlem nedá dostat, že to musíš jet tím autobusem. No. A já musím jako říct, že ty autobusy jsou extrémně pohodlné, široké, pokud ti tam někdo neskřipne nohy, že? No, ale tak autobusy v Latinské Americe jsou vlastně toto. Hlavní dopravní prostředek pro většinu lidí. Místo letadel, jakože to levnější. Vlastně vlaky tam nejsou. Vlaky tam nejsou. To je přizpůsobené vlastně, že ty busy jsou 100krát pohodlnější. To je tady nějaký Flixbus jako na to. Ne, to vůbec. To i sedačky jako široké, jakože fakt to bylo. Akorát, když jsme nevybrali to apartmatové nahoře, že se budeme dívat z okna, ale bylo to ještě horší snad. Tyjo, takže busama? No, autobusama. Celou Jižní Ameriku jsem vlastně projel. Takže to jel do Chile, jo? Jel jsem do Chile. A já jsem vlastně poznával, to byla taková ta poznávací cesta, chodil jsem i na turistické místa, abych prostě poznal úplně všechno, co ta Latinská Amerika jako má. Jel jsem to pomaličku, nic mě nehonilo, takže jsem vlastně projel a pořád jako z toho budgetu, co jsem si viděl v tom Holandsku, že jo. Ty vlastně si jel furt na ty peníze, že jo? Furt, a jako mizelo to rychle, protože ona jako, mi přišlo, že nejdražší bylo se dostat do tebou a tam už jsme za ten měsíc pomalu mi neutratili ani to, co jsem dal za ty letenky vlastně. Paradoxně to mizlo pomalej, než jsem si myslel, že to bude miznout. Jo, takže byl jsi překvapený z těch cen. Já jsem třeba byl, jako jo, že jako dát si luxusní večeři pro 2 za 4-5 stovek. Ale zase můžu říct, že když já jsem věděl, že nemám příjem a že musím jakože se trošku brzdit. Jo. Takže jsem si třeba nechodil do žádných pěkných hotelů nebo žádné takhle. Budky nebo tak. Žádné budky. Phoenixe. Žádný blackjack. Jo. A ne, ale tak chodil jsem do těch levnějších hotelů. Levnějších toto. Kolikrát jsem spal, však to zažil. Tam ti leze šváb a tak on si zvykne člověk. To je pravda, že první 14 dní jsme si dali takový jako low cost, kdy zdraví švaby. No. Ale jako divím, mě to nikdy jako nevadilo a je to jenom o tom, jako, že nejsi jako rozmazlený a dokážeš se s tím poprat, jako dá se, v pohodě jsme se vyspali, i když tě občas něco pokuše. No, vlastně štěnice, že? No, nebo co to bylo, jako nějaký bordel. Ale je to vlastně, a to už byl vlastně pěkný hotel. Paradoxně v těch špinavých se nám nic nestalo. A v tom hezkém, nevím, byly nějaké brebery, nevím, co tam bylo. Ale je to podle mě o tom, že to dokáže donést tam člověk, že to nebylo asi tím, že to budova byla nová. No a takže ten jako budget jako mizel, jo? No, Pomaličku, to je dost velká částka. Samozřejmě, jako. Je to velká částka. No. Je to velká částka. Jako když už tam jako žiješ, protože mě se ptal, když jsem měl jako za tebou, tak se mě lidi ptali, kolik máš na to budget. Říkám, já nevím, kolik utratím, třeba 100 000 nebo 150, tak mi řekli, jako ty tam budeš jako bydlet půl roku. Že byli jako taky, někteří, co byli v Latinské Americe, tak mi jako říkali tam, ale nestojí věci jak u mě. Tak to bylo takové jako v Česku. Tak to byla taková první informace, že ty budeš, že vlastně, no ty peníze, co jsem si rozměnil, 1000 euro a $1000, tak jsem vlastně dovezl zpátky $900 a jo, že vlastně do toho, že jako je to tam o hodně levnější, takže jako dokážu pochopit, že to jako muselo mizet pomalu, ale že to bylo jako furt dost peněz mi přijde. No, téma peníze jako tež hodně tázané téma, nebo tázaná otázka vlastně, co se mě lidi ptají. Kolik si mám vzít a jaký budget na tamto. Takže já většinou jako na to odpovídám tak, že každý utrácí úplně jinak. Podle toho, jaký máš standard, tak tolik dokážeš ušetřit nebo taky utratit, že jo. Takže by se měli jako podívat na to, jak funguje v Česku. Chodit na snídaně, chodit na kávu, tak to ti to bude stát třeba o půlku méně, ale tak nějak díky tomu dokážete rozpoznat nějaký ten osobní budget. Chceš chodit do hezkých restaurací, tak si myslím, že tam necháš i víc než v Česku. Určitě. Jestli chceš nějaké jako fakt hezké restaurace nebo takto a chceš si dát nějaké hezké jídla, hezké restaurace, hezké hotely, tak hezké hotely tady stojí asi víc, ale já si myslím, že hezké jídla nebo dobré jídla v Jižní Americe, no dobré, pro mě je dobré všechno, mi to chutná jídlo z ulice, ale
Mi to třeba nepřišlo jako drahé, i když jsme byli v luxusní restauraci, tak to nebylo drahé, no, jako oproti luxusním v Česku. Víš, jakože, nevím, když jsme měli tam jsme měli tak ty jídlo špagety. za 5 kilo, já nevím, no. Pro 2, ale to bylo. Pro jednoho třeba. Pro jednoho 5 kilo? No, počkej, některé 400, 450 korun. Tak já se tady v Opavě najím za 200 a jsem plný a dobrého jídla. To tam jako za 200 takové jako fancy jídlo neseženeš. No tak je to jako, takhle to je drahší, ale jako když jdeš v Česku jako na luxusní, tak klidně jako 1000 korun na hlavu necháš, jako to je úplně v pohodě. Jako za mě. Tak já to jako řádím podle toho, že znám tady i ty drahé restaurace. No a potom vlastně, takže ty peníze ti vydržely vlastně jak dlouho zhruba? No, tak tam se dostáváme k tématu, kdy mě je toto, že jo. Tebe, co? Okradli. No, tak to bylo kdy? Ty jsi byl totiž teď jsme v tom Chile. Tam ty peníze zmizly takhle. Samozřejmě. Dá se utrácet rychleji. No tak jako co se vlastně stalo? Povíš mi to. No ta cesta byla dlouhá, já nevím, já jsem cestoval, byl jsem na cestě, jak dlouho to mohlo být? No bylo to třeba půl roku jsem byl na cestě, no. A za ten půl rok jsem možná utratil jakože fakt, podle mě třeba 100 000 jenom. Okay. A jakože fakt, jakože cestování, že jsem se nějak nedržel. Tak to je 100 000 jako na půl roku, že pro někoho to je jako velká částka, neříkám, že to není jako moc. Já neříkám, že to je moc nebo málo peněz. Samozřejmě, jasně. Ale jako 100 000 za půl roku cestování, to je úplně boží částka prostě. A s tím jsem tam vydržel, no, jako půl roku jsem cestoval a jsem byl překvapený, že jako po půl roce skoro, 4 měsíce něco, takže mám furt jako celkem jako dost připraveno na Kolumbii, na život v Kolumbii. A víc je paradoxní, že jak říkáš, jako je to v nějaké té pokoře, že 100 000 je samozřejmě nějaká částka, ale kdo tady si koupí kdejakou mrchu auto, nacpe do toho i 200-300 tisíc, ale ani si ti lidi kolikrát neuvědomují, jak za tyhle peníze dokážeš zažít věci, jako víš? Jasně. Že to je fakt jako paralela mezi jako tím, kolik to je jako hodně, víš? Že... To je ten materialismus, víš co? Jo. A to mě došlo, že jakože já nejsem jako nějaký materialista nebo něco, a mě už to došlo při mojí první cestě. Že ono ten život vlastně je 100krát víc prožitej za ty peníze, než kdybych si koupil nový iPhone. Každý prostě chce nový iPhone, vyjde nový iPhone, koupí to 40 000 BM, to letí, že? A ono vlastně tak ty ušetříš těch 40, dobře, máš trošku horší telefon, ale ty zážitky ti nikdo nevezme, nikdy. Nekaže zlato, co se třpítí, že? Přesně říkáš. Ale reťazku si zabil. To jsou ty 2 miliony. Ne, jakože určitě je to pomíjivé, jako ty peníze, a jako nemyslím si, že se to tady jako moc i učí, jako přijde mi, že všude těma si reklamy, všechno, že tady jako si dost jako učen jako toho, kupuj si ty nové věci, ale málo kdo to dokáže tak, jak ty jako přeskládat, že to o tom není. Tak jak já jsem si taky řekl, vezmu nějakou částku a je radši procestuju tam s tebou, než abych si tady, nevím, koupil nový iPhone nebo jaké hodinky nové. No, ono to cestování občas je výstup jako fakt z té komfortní zóny, no, a to jako většina. Ten jazyk je bariéra pro mnoho jako lidí. Ten jazyk, to za mě to není vůbec bariéra. Není, no, ale pro nás. Pro nikoho to není bariéra, podle mě. Já jsem tam měl taky bez jazyku, takže ono, když mi někdo řekne, ale ty umíš jazyk, ale já jsem ho neuměl. Víš, já jsem tam měl bez jazyku. Já si myslím, že výhoda je to, že třeba to, co mám i já, že mě jedno, jak to řeknu klidně jako polop, ale prostě řekneš to a oni si to někdo myslí a tak jsem se vždycky jako naučil nějaký jazyk. Takže si myslím, že tohle, když člověk nemá a strašně mu jde o to, jak jako mluví, tak to podle mě řeší a vzniká ta bariéra větší a větší. Vlastně. Víš, že to je jako, že pro někoho to je bariéra. Jako hromada lidí mi řeklo, kdybych uměl aspoň trochu jazyk, třeba jo, jako vy nebo to, tak bych jel, ale jako taky jsme ho neuměli. A na co chceš čekat potom? Jako no jasně. No ale jednodušší jsou ty nové kola na tom autě, víš, jako víš, jak hoď kočky tady zbalíš, jako fakt, jako ti lidi nechcou jako tak moc, jako na papuli umí každý chce, že jo. A pak ti je 50, už se tak jako nehneš a řekneš si, ježiš, já jsem si koupil nové kola místo toho, abych letěl. Čtvrté auto mi zhnilo a život nikde, no. A to je jako extrémně message, jakože kdybys mohl jako lidem jako poradit, tak bys jim jako řekl, jakože určitě se nebojte a cestujte. No, zbalte batoh, hajte. Jo, že? To je jako, já to říkám pořád všem. Ono ti to otevře strašně oči, víš co, když vidíš, jako jak se žije tamhle a dostaneš velký jakože přehled o tom životě. Extrémně, že se přesně to, hodně ti to předá, ani víš co. Uvědomovat vlastně, kde žijeme a jak se máme. Hodnoty úplně přehodnotíš, víš co. Takže v té, jakoby, to nejvíc, co ti dalo, je to cestování. To mi dalo v životě úplně nejvíc. Protože jsi vlastně v Česku nestihl ani zažít moc věcí, protože jsi vlastně celkem rychle plachl. No, ani tak rychle ne, ale... Tak kolika ti si vlastně jako no, tak těch 21, 22, jak jsem dostudoval. Tak... No, a tak to máš hned, jako, že jo? Jako hned si vzal čáru jako po škole.
No to jo. Jo, vem si, já jsem tady nějaké roky makal a až teď začínám vyjíždět. Víš, jako, že si jako za mě si jako brzo vyletěl. A je to super, protože máš hned jako v mládí ten přehled, ty vole, jak to vlastně funguje, víš? Ať už sociální systém, nebo nějaká kultura, nebo nějaké chování těch lidí a tak. No a to bylo nejhorší pro mě byly ty návraty vždycky do Česka potom. Ta odlišnost té kultury? Ta odlišnost té kultury taky, ale že já jsem prostě tím cestováním získal tolik zkušeností, víš co? Než co jsem měl jako moje vrstevníky v okolí. A já jsem prostě ztrácel ty vrstevníky postupem času kvůli toho, že mě to dávalo úplně jiný směr, to cestování. Mě to prostě otevíralo tak oči, já jsem viděl prostě detaily, měl jsem jiné hodnoty, viděl jsem, že ten materialismus není takový a prostě chodíš s kamarády třeba ven a mají úplně jiné hodnoty. Chcou auta, chcou prostě telefony nové a už to bylo pro mě takové, že dobře, já ten život vidím úplně jinak. Pro mě to... Ale Mercedes dobrý, ne? Mercedes výborný. Ale jako těch kamarádů taky bylo, že? Předtím. Jasně. A najednou jako si zjistil, že... Před YouTubem. Před YouTubem, jo. No a potom vlastně, tak to si byl v Chile a pak si jel do Ekvadoru, Salvador, někde tam? Tam tě někde okradli nebo někde tě okradli? No, já jsem měl Chile, z Chile jsem vlastně projel potom celou Bolívii, v Chile nádhera taky. Vidíš krásné hvězdy, úplně obloha čistá. Myslím, že to je druhé nejčistší místo na celém světě, kde vidíš jakože hvězdy. První je Havaj. Takže ty prostě jsem třeba ležel, viděl jsem, skoro vidíš mléčnou dráhu na obloze. Nádhera. Tam je nejsušší místo na celé zemi, poušť Atacama, takže úplně bomba. Potom jsem byl Bolívie, to je asi nejzachovalější. Indiáni, ne? No úplně, ale brutální. Všichni bude maličší, jsou hlavně všichni, 150 cm, většina lidí. Fakt? To vlastně ještě tam jako nejvíc asi, nevím jestli nejvíc, ale hrozně moc původních obyvatel v té Bolívii, takže tam to bylo super jako na kulturu a na to, že zjistíš, co to tam všechno jí vlastně. A potom jsem jel, myslím, že to bylo Peru, to jsem klasický Machu Picchu objel a takové i tyhle věci. Klasické prostě. No, ale co se mi nejvíc líbilo, tak bylo prostě Amazonie. Jako z pohledu jako zvířat, nebo jako té přírody? No, z pohledu i těch lidí a že to bylo prostě zase něco pro mě úplně nového. Takové horko, jak tam ti lidi žijou a oni mají fakt jako málo ti lidi. Ale jsou 100krát šťastnější, než když jdeš tady po Česku. 100krát šťastnější a nemají nic, tam skoro střechu nemáš. Já jsem prostě tam taky byl u jedné holky. Byl jsem tam s ní, já nevím, týden. Takže neměla střechu, tam prostě spala celá rodina na poschodových postelích a byli úplně nejvíc šťastní. Úplně. Jenom, že si jdou třeba zahrát volejbal večer. Takže ty hodnoty tam jsou hodně jako čistší, že? A to ti dělá radost, nebo mě to dělá radost, víš co? Chodíš tam prostě po těch ulicích a vidíš, že ti lidi jsou mnohem, ale mnohem šťastnější prostě s tím, co mají, než tady. Jasné. No a tak vlastně furt se dostáváme k té krádeži. Furt no, ještě pomaličku. Jsou to také role, jako muž a žena. Prostě, že žena. Tradiční rodina. Samozřejmě tím jako nemyslíme to, že žena patří do kuchyně. Má jenom v kuchyni, ale zase na jejich obhajobu musíme říct, že pokud má žena neschopného typka, tak vlastně on za to může, že ty ženy se dneska tlačí do té pozice toho muže, takže samozřejmě za to můžou i muži. No tak názvy těch drog, jakože třeba tady je prostě perník, tady je prostě fičí perník, tam to vůbec nejede, takové věci. Tam jsou jako většinou, na čem jsou oni závislí, tak to jsou takové ty, to je bazuko, to je vlastně takový odpad jako z kokainu. A oni to zakouří a to ti tak jako vypne, takový zombíci prostě chodící. Nic takového, co ti dělá takové schýzy a přepíná tě to úplně jak tady, že ti prostě půjdou do bola, tě to je někdo, protože je zdrogovaný. Tam, když je člověk zdrogovaný, tak je buď. Ale to je třeba moment, kde už to bylo za hranou a nevěděl jsi to. Víš, jakože já si třeba myslím, z té zkušenosti měsíce, že tě to může jako někdy stát život, ale. No, já vím, že jo. Jenom tím, že ty prostě ale je mi to úplně proti srsti, a nesnáším ty youtubery, kteří tam jezdí a natáčí to. A kdo to dělá vůbec? Kdo tam jezdí? Je nějaké jméno, jako které ti třeba vadí v tom obsahu? Já si myslím, že skoro každý youtuber, jako cestovatelský na naší scéně, tak tam byl. Já nevím, jak oni se jmenují všichni, nějaký ten Martin Bezuch, tak to je úplný jakože retard. Fakt? Jednoznačně, to je prostě, on prostě natáčí jenom ty holky. A ví, že to má views, a ví, že to prostě natáhne ty. Mám si prostě nějakou holku, zaplatíte holce a jo, a tak a natáčí zadek úplně a prostě takový laciný content. A pak tam jde Radeček, protože prostě peníze dochází taky. Nebo není dostatek views, já nevím, jestli to je kvůli peněz. Nevím, proč tam jezdí, proč to dělají prostě, ale za mě to je, nevím, nic si to nedá.
A vlastně... natáčí tam street food, protože tam prostě sežneš škorpiona, jedl to každý, kdo byl v Thajsku a natočí to, já tak jsem jedl škorpiona, dívej na to. Jo takhle, jakože to úplně nudný content, laciný. Jo, že nemají koule na to jet fakt někdy, kde to je ostré. Nemluvím o všech teda, ale... Jo. No a co jenom, tím to můžu jako ukončit, co ty jako nemoci, co se ti všechno povedlo pozbírat? Nemyslím volání, ale... Syfku. No, nikdy jsem to neříkal, nikdo to asi neví. A tak...